Čau. Dneska se nacházíme na stavbě budoucího bikeparku, kde naše stroje pomáhají s modeláží skoků a dopadů. Máme tady 303 a 308 a teď si o nich něco půjdeme říct. Jako první se pojďme podívat na minilípadlo Caterpillar 303,5 o hloubkovém dosahu 3,2 metry a hmotnosti 3,5 tuny. Tady na stavbě můžeme vidět použití se svahovací lopatou, kde chlapi tvarují překážky a skoky, rovnají terén, ale vy doma najdete určitě i jiné využití, jako třeba kopání bazénu nebo jiné menší výkopové práce. Pokud vás čeká větší projekt, máme tu pro vás 308 nové generace. Tenhle model váží 8,5 tuny a hloubkový dosah má 4,6 metru. K 308 si u nás můžete zapůjčit svahovací lopatu nebo podkopové lopaty o šířce 40 cm až 1 metr a mnoho dalšího příslušenství. S dopravou na stavbu vám rádi pomůžeme. 308, stroj vyšší kategorie, ale stále ještě na gumových pásech. Je to výhoda při práci na asfaltu, betonu nebo zámkové dlažbě. Oba stroje mají kompaktní rozměry, což využijeme hlavně na menších místech.